Hody v Tvrdonicích jsou velkým svátkem pro všechny místní folkloristy. Než se ale pustí naplno do hodového veselí, pořádají pravidelně zpívání a vesedoucím bálu pod Tvrdonskou máju. Jak už se stalo za posledních, já nevím, 20 let na podluží zvykem, tak téměř v každé obci v sobotu předhody se pořádá takzvané předhodovní zpívání. My to nazýváme zpívání pod Tvrdonskou máju. Dneska je nám to vzhledem k počasí trošku nevyšlo, ale máju máme na náměstí, je pěkná, určitě zajtra si po ní zatancujeme. Pořádající slovácký kružek dbá na to, aby každý rok byla jiná účast hostujících sborů, takže návštěvníci se vždy mohou těšit na něco nového. První srpnovou sobotu zpívali mužské i ženské sbory, ale také dětští solisté. Pořadatelem tady tohoto zpívání je slovácký kružek a protože součástí slováckého kružku je ženský a mužský sbor, tak ty si každý rok pozvou dva hosty. Oni už to ty sbory mají mezi sebou tak domluvené, kdo kam, na které zpívání a tak si to oplacají mu mezi sebou. A aby byla změna, aby jsme viděli něco jiného, dneska tady bude třeba zboreček žen z Lipova nebo muži z Rakvic, takže i z jiných regionů, není to jenom pouze, jakože by tady museli být regionální sbory. Region zastupovali místní muži i ženy a také mužský sbor z Ladné. Hornácký zpěv předvedly ženy z Lipova a dorazily také ženy ze slovenského Kuklova. A vůbec poprvé muži z Rakvic. Ti ale určitě nepřijeli naposled. Rakvice tu máme dneska poprvní. On se tam přistěhoval aj od nás, co s náma zpívá, Jara Král, sa oženil do Rakvic v 60 rokách a zpívá aj s tím rakvickým sborem. A právě když tam zpívá s tím rakvickým sborem, tak se dali ty chlapi s náma dohromady, ten sbor se tam dal dohromady, ten sbor tam nebyl. A už nás pozvali před měsícem, zhruba jsme tam byli na zpívání u nich, na takovém předhodovním. A oni následně, teda my jsme jich na oplátku pozvali k nám. Každý ze sborů si připravil vlastní program a bylo se na co těšit. Byli jsme tady nedávno na přehlídce mužských sborů, kde jsme zaspívali aj mimo jiných písniček i vlastní tvorbu, ale to, tentokrát to bude podobné, takže máme tam písničku, kterou složil od nás jeden kolega Jenda Vymyslický do Likva Mlanštorfčané, hned jako úvodní písnička, takže doufám, že se bude líbit a chlapi už se taky těší. My zpíváme vlastně zásadně podlužácké písničky. Když jedeme ven, někdy dáme nějakou jinší písničku, ale vybíráme výhradně ty podlužácké písničky. A i dneska máme 4 podlužácké písničky nachystané, které už jsme kdysi zpívali a vytáhli jsme jich z archivu. Speciálním zpestřením kulturního programu byli mladí solisté. Šlo výhradně o místní děti, které v posledním roce uspěly v dětských pěveckých soutěžích. I když prostor pod zeleným organizátoři z obav před deštěm tentokrát opustili, spokojenost účinkujících i návštěvníků byla velká. Místní sbor si připravil nejen zpěv, ale také dobré vínko, výhradně od tvrdonických vinařství. Příchozí si tak kromě hudby užili i malý košt.